právě párkrát se mi stalo, že mi ty lidi řekli, co s tím psem mají za problém. Třeba mi řekli, že ten pes je hrozně agresivní vůči lidem. A já jsem nad tím začal přemýšlet. A říkal jsem si, jestli to dokážu, protože ty lidi byli z toho fakt vynervovaný. A pak jsem zjistil, že ten pes vůbec nebyl agresivní vůči lidem. Že oni to toho chování tak nazvali. Ale nešlo o agresivitu. Ale ne, nikdy se nebojím, že bych to nezvládl, protože to musím zvládnout. Pokud jsem na správné cestě, tak to musím zvládnout. Tam není námožnost. Ten problém zjistím v dialogu. V dialogu za prvý s majitelem psa a za druhý se psem. Co je hodně jakoby legrační, je, že se ty dialogy neshodujou. Že majitel mi říká úplně něco jiného než pes. Ty se zeptáš, co vás trápí třeba, a ten majitel řekne kanapé. A ten pes řekne úplně jinou věc. Ten pes řekne třeba absence pravidel. Většinou ti to na cvičáku ti to nikdo jako nevysvětlí, protože ty musíš najít psychologickou příčinu toho problému. To záleží, na jaký úrovni je ten problém. Jestli ten problém je na fyzický, psychický nebo duševní, nebo duchovní. Chápeš, když je to jenom na fyzickém problému, tak je to hrozně jednoduchý. Protože to pochopí každý, my jsme jakoby zvyklí komunikovat a pohybovat se v tom fyzickém světě. Oni nám ukážou naše rezervy, naše psychické rezervy ve fyzickém světle. To nejdůležitější je uvědomit si, co ten člověk dělá. Co opravdu děláš. V každém momentě, přímo v té konkrétní komunikaci s tím psem. Že spousta lidí mluví na psy a říkají třeba sedni. A pes si nesedne a říkají sedni. Třeba takhle. A to je právě příklad toho, že si člověk neuvědomuje, co dělá. Vůbec si nedává věci do souvislostí. Protože co to znamená u psa, když si sedne? Když si pes sedne, tak znamená co? Že je v klidu nějakým způsobem. Ty řekneš sedni, ale ve skutečnosti říkáš uteč třeba. Takže ty se musíš dívat na tělo toho psa, na jeho mysl, ale zároveň na tvoje tělo a na tvoji mysl. A musíš to všechno vlastně hlídat v jeden moment. Ty chceš třeba, aby ti pes chodil nohy. Tak buď to můžeš jít na cvičák a za měsíc si myslím, že se to klidně dá nacvičit. A nebo to můžeš pochopit, vysvětlit si to s tím psem a může to trvat 3 minuty. Lidi vždycky říkají, že ten pes táhne na vodítku, tak mu radši tak šír, aby se neškrtil. Jenomže pro toho psa to není příjemný, že táhne za krk pánička na vodítku. Jenomže protože se s tím páničkem domluvili na tom, a ten pániček to samozřejmě neví, on si toho není vědom, ale domluvili se spolu na tom, že takhle normálně vypadá procházka. Protože kdyby s tím nesouhlasil, že takhle vypadá, no tak by v takový procházce nepokračovali. Záleží na tom, jaký stav mysli svým chováním podporuješ toho psa. Jestli podporuješ klid, jestli podporuješ zrušení, jestli podporuješ dominanci, už je to lepší. Že já můžu pohledět až tenhle moment. Tenhle moment mu říkám, že se mi líbí, když je v klidu. Kdybych ho pohladil před 20 vteřinama, tak bych souhlasil s tím, že mi má ukazovat svoji submisivitu. Ty vždycky tou láskou podporuješ ten stav mysli, který ten pes má. To znamená, teďka ty mu tomu psovi můžeš dát lásku, ale ne jako zrušení, jako energii. Teďka nemusíš mu dát ani jídlo, protože ten dárek pro toho psa, který ty lidi mají motivaci nějak odměňovat, to už je tohle, že jsme spolu, že jsme venku, v klidu, nemáme žádný trable. Teďka mu říkám, takhle se mi to líbí a jemu se to taky líbí, i když nevrtí ocasem jak blázen.
A teď schválně se u toho pozoruj, s jakým citem ty se ho dotýkáš. Vlastně pozoruješ svoji mysl, jeho mysl a teď si představ, s jakou pozorností se lidi normálně dotýkají psů. Víš, vůbec neberou v potaz, co podporujou a jenom ho prostě drbou a hladějí. A takhle komunikujeme i my lidi spolu navzájem, bez toho, aby jsme opravdu věděli, co děláme. To je to, co my se můžeme učit od psů. Žít v pravdě, v přítomnosti, nebrat si nic osobně. Protože oni takhle žijou a proto jsou naši nejlepší přátelé. Že v momentě, kdy přeberu pozici v té rodině, tak ten pes se podřídí všem pravidlům. Jenomže já nemůžu mu dát pravidla bez toho, aniž bych mu dal to, co on fyzicky a mentálně potřebuje. Já řeknu, teď jsem šéfik, co tě trápí? A ten pes mi řekne, že prostě potřebuje nějaký zaměstnání, že se nudí. To asi možná, jestli by ta otázka měla být, je, jak jsem daleko v porozumění jako sám sebe. Protože mě se to týká ty psy, oni mají úplně stejnou komunikaci jako my. To znamená, pokud ten pes má nějakou energii, nějakou řeč těla, tak já jí můžu porozumět, pokud už v tom momentě ji rozumím sám u sebe. My lidi vnímáme lásku jako emoci, ale zvířata nevnímají lásku jako emoci. Zvířata vnímají lásku jako energii. A to je právě ten rozdíl mezi zvířatama a lidma. Protože emoce jsou pro zvířata nemoc. Stejně jako pro lidi, ale my si to neuvědomujeme. Ty lidi musí pochopit, že ten problém se netýká jejich psa, ale jich. A já musím pochopit, že ten problém se netýká těch lidí, ale mě. Ta psychologická výuka znamená, že to je střet zájmu psa a člověka. To znamená, že ty třeba chceš, aby pes nechodil na postel. Nebo nechodil do ložnice. No a můžeš tu bitvu vyhrát na fyzické úrovni, to znamená, že zavřeš dveře do té ložnice. Ale v momentě, kdy zavřeš dveře do ložnice, prohráváš na psychologické úrovni. Automaticky. A je to 1-0 pro psa. Protože ty vlastně řekneš, že nejseš natolik silná osobnost, abys vysvětlil tomu psovi, že nesmí do ložnice bez zavřených dveří. To znamená, že ty musíš pochopit, proč nejsi vůdce. Víš? Proč za tebou lidi nejdou? Proč za tebou nejdou psy? To nejde, že to najednou řekneš, tak já jsem vůdce a je to. Tam hlavně je důležité si uvědomit, kdo od koho se učí a kdo koho učí. To znamená, ta otázka byla dobře položená, co my se můžeme od psu naučit. A kdyby si zeptal, co nás psi můžou naučit, tak nic. Ale my se od psů samozřejmě můžeme naučit spousty věcí.